Nový update v Pet Simulator 99 nebude. Hoši, ano, je to tak, mysleli jsme si všichni, že tento týden už právě bude nový update v Pet Simulator 99, bohužel se to ale nestalo. Je to asi jedna z nejhorších zpráv, která mohla přijít za celou dobu Pet Simulatoru. Upřímně jsem to nečekal, čekal jsem právě, že tady ten týden vyjde update a že konečně budeme mít teďka co dělat ty dva týdny, protože ten update, co byl leaknutý, tak měl být fakt huge, jako předpovídalo se tam fakt hodně věcí, které si za chvilku ukážeme, ale bohužel Big Games ani neoznámilo, že update bude příští týden a prostě to nechali jenom tady v tomhle tom clan battlu, že to je za 6 dní. Hoši, právě probíhá extrémní sleva na stránce štěpzmerch.cz, takže si taky můžete koupit tady tohle krásné bílé tričko v extrémní slevě a ještě se zapojíte do soutěže o huge Kawaii Dragona. Je to mega škoda, protože tady ten týden, kdyby vyšel update, tak by to tu hru extrémně oživilo a ta hra by opět měla zase do sebe takový ten nádech, který potřebovala. My se ale teďka podíváme na líky. Bohužel teda tenhle týden bude hodně suchý, takže hoši, já pro vás budu točit aspoň něco z Pet Simulatoru každý den a budu se snažit ještě druhé video denně vždycky házet Brawl Stars, ať máte právě na co koukat, protože teďka ten content v tom Pet Simulatoru nebude tak zábavný a nebude to taková sranda jako vždycky. Těch titaniků tam moc nepřibyde, i když teďka v updateu přibydou titanici, na to se podíváme. A nebude tam prostě tolik contentu, který by tam byl normálně. No, takže se jdeme podívat na Twitter, co tam pro nás přichystali líkeři. A jak už můžete vidět z náhledového obrázku tady tohohle videa, hoši, tak přidávají lucky bloky do toho nového updateu. Bude to vypadat takhle, bude tady prostě napsaná lucky blocks, bude tady znič lucky bloky, tady tohle je to, jak bude vypadat tady tahle lokace. Hodně mě mrzí to, že to je úplně to stejné, co už bylo v Pet Simulatoru X, je to hodně, hodně recyklované, ale to nevadí, bohužel, teda bude mít to stejné, tady ten stejný event a snad z toho budou padat aspoň lepší peti, ale co je teda horší už, že tady ten update nepřijde teda tenhle týden. Jestli vydržíte ještě další týden, tak to je super, ale myslím si, že Pet Simulator právě pozná hodně, hodně na hráčích teďka počet hráčů právě a půjde to extrémně dolů. Další featureka, kterou přidají, je tady tohle z toho ši a tohle z toho bude, že budete moct listovat mezi petama a budete moct si jakoby takhle tak uspořádat pety přes tady ty stránky. Je to docela v pohodě, ale mnohem radši teda bych už měl tenhle týden update, jo. Hoši, nevím jak vy, ale já už teďka jako v Pet Simulatoru vůbec nám co dělat a nevím proč, jako fakt je to hodně těžký tam něco vymyslet. Tohle to máme, další věc, máme tady ten krystal, tady ten klíč, který bude právě k tomu novému zámku. Máme tady daker sloty, máme tady čestku, která bude právě ulehčení na questy pro free to play hráči, si můžete spawnout mini čestku. Máme tady kbelíček, který asi taky bude na minihru nějakou. A máme tady peky právě na všechny různé věci, jako jsou enchanty, flagy, poušny, hračky. Máme tady lucky block, který asi bude moc položit a spawne to lucky block, takže to bude free to play verze toho enchantu. Máme tady piňátu, která už byla právě v Pet Simulatoru X a tady ta piňáta bude asi fungovat podobně, že bude dropovat nějaký loot, bude to dělat podle mě to stejné, jako když si otevřete nějaký giftík a máme tady nějaký nový star gift, který právě bude asi nahrazovat nový gift, který byl teďka buď jako Christmas gift, anebo právě ty staré gifty, co se dali získávat, takové ty fialové a máme tady prázdný kýbel. Tohle je z oficiálních líků všechno, ale my máme ještě neoficiální líky, které tady ukazují, že právě toho má přijde ještě mnohem víc. Například tady máme tady tohle, co postoval Adam a Adam tady postnul tady tuhle minihru, která má právě přijít a je to minihra něco s toastem a fazolema na tom, ale zajímalo by mě, co tam takového bude. Když si tady podíváte doprava, tak tady má najít 99 problémů, takže to je hustý, to je hodně hustý, kámo. A to není všechno, budeme tady mít ještě plno nových věcí. Update v skriptech tady té hry právě ukazují, že by měl tady ten update být teďka a ukazuje se to právě na dnešní den, což je hodně zvláštní a teďka, když se podíváme tady do komentářů, tak někdo tady dával, že fakt přijde nový update, jako je to zajímavý, to by mě zajímalo, jestli přijde nový update, upřímně. A máme tady nové enchanty, plno nových líků, jo, teda tady někdo ze srany dával nové logo Pet Simulatoru, takže uvidíme, ale určitě ne. Tady máme nové vajíčka, které by měly přijít, hoši, vypadají dobře, uvidíme, jestli to teda přijde dneska, ještě docela mám naději v to. Nové vlajky a nové odznaky, máme tady vlajku muscle, nějakou na sílu strength, máme tady tohle, to nevím, co by mohlo dělat, a máme tady strength rainbow shiny, ok, ok, a nové ty fajly prý měly v sobě i tady tyhle ty pokpety, což je hustý, já nevím, jestli to jsou, kámo, nějaké oficiální líky, které jsou jakože důvěryhodné, ale jako vypadá to, že jo, protože tady máme i právě tady ten nový crafting machine, máme tady nové coiny, nové balony, magic orb, ok, máme tady magic orb enchant, což vypadá zajímavě, a jako myslím si, že právě bude i hardcore.
měli by přidat ještě dvě nové vlajky, nové mašiny, 8 nových enchantů, 9 potionů, druhý castle, takže to snad aspoň tam bude. A Diamond World a Hardcore World, OK, nové světy, voting board, konečně budeme moct hlasovat. A třetí a čtvrtý rebirth, ten page next, takové to přepínání stránek, delete pets button, což je hustý, golden eggs, nové hoverboardy, 5 nových huge, což je málo, hodně málo, 2 nový titanici, OK, v midu a doufám, že jeden bude free to play aspoň. Máme tady 25 areí, máme tady 3 minihry, 180 skoro nových petů a nové featureky. To zní zajímavě samozřejmě, jako zní to mega zajímavě, ale samozřejmě v praxi to bude vypadat asi jinak. A kámo, tady by se měly tady ukazovat ty updaty a bohužel asi dneska fakt žádný update nebude. Mrzí mě to, já doufal teda v to, že teda update bude. Někdo i líkoval, že to má být na dnešek, já jsem v to docela věřil a bohužel se to nevydařilo, takže to je takové nešťastné a píše to huge party místo update, že jo, takže to je, hoši, asi to je nešťastné. Kdyby to aspoň dropli jakože na tajňačku, tak by to bylo bomba, jo, ale oni to na tajňačku bohužel asi nedropnou, takže si myslím, že nový update asi dneska nebude. V tady plaze máme dokonce někoho, kdo má Titanic Cheerful Yeti, jo, ten je krásný. Kolik jich je už vlastně? To by mě zajímalo. Yeti a těch Yetiů je kolik, že se mi to nesilo ani načíst. A je jich 790, OK. Tak to, jestli je extrémně limitovaná, tak to by mě zajímalo. A Titanic Monkey jsem chtěl. A Titanic Monkey je zatím jenom jedna, no. No, snad jich nebude tolik, protože já jsem jich chytl teda a doufám, že mi přijde a nebude to žádný pet, kterých je 2 miliony. A ceny vypadají docela v pohodě, hoši, ceny se docela spravily. Není to nic hroznýho, ale není to zase úplně nejlepšího. Dá se. Je to docela v midu. Doufám, že už teda přijde ten update příští sobotu. Jestli nepřijde ani příští sobotu, tak ta hra definitivně končí, že jo. Ale uvidíme, jak to teda bude vypadat, jestli ten event bude dobrý, jestli právě to nějak bude ovlivňovat i hráče, nebo jestli hráči ještě budou hrát teďka. Já děkuju všem, kteří mi tady posílají nějaké gifty. Já si tady ty kokos tady je. To je co? On mi poslal 3 miliony toho. Děkuju kámo moc, ale co tam bylo k tomu napsané? Já si to přečtu a to tady neukazuje, jo. Ojojoj, to tady nic neukazuje. Já se potom na to podívám, a když tak si to ještě vyřeším nějak, ale wow, hoši, jinak prosím, dávejte zatím všechno za free, co byste chtěli, protože budu potřebovat, abyste právě mi tam dávali věci za free kvůli tomu, že to neukazuje, jestli to je za free, neukazuje tam, od koho to je. A mě to pak přijde takové blbé, takže právě z toho důvodu tam dávejte zatím jenom věci za free, než to fixnou, protože to, tady ten mailbox je fakt jako otřesný, neukazuje to jména tak, jak má a chtěl by to fixnout. Takže vám moc krát děkuji, že jste se koukali. Budeme se společně těšit na další update, protože je to potřeba. Děkuju moc teda ještě jednou a napište Big Games, ať udělají konečně update, prosím, protože nezvládám to. Díky moc a mějte se, čus.